informace, taková, která se ozvala ven tří, a což vypadá, že auto bude pojízdné, ale že uvidí, až se hodně auto napolá. Tak ale tak jsme si asi finálovou nic nepředstavovali, že? No přece tak, já jsem čekala, řeknu, kdo se ujímá vedení, ale opravdu Radek Jurdák, Petr Nikodémy, Vojta Vaclík tam do té zatáčky jeli kolo na kolo vedle sebe. Tak ono se rozhodně pořád o titulu mistra republiky, já jsem tady tu podíček, zatím tam na prvním místě. Vojta Vaclík, Petr Nikodém na místě druhém a určitě by Petr Nikodém chtěl titulu mistra Evropy přidat i titulu mistra republiky. Takže teď už prostě jedeme. Bravo! Hlava nehlava.